Krásný den, já vás všichni moc zdravím a jelikož jste si odhlasovali na mém Instagramu, že byste rádi viděli moje kosmetické nákupy za poslední dobu, tak jsem si říkala, že vám tu kosmetiku ukážu. A většinu těch produktů už mám vyzkoušených, ale jsou zde taky věci, které mám fakt krátce, takže vám spíš řeknu, proč jsem si je koupila, anebo se jednoduše tím nákupem třeba můžete inspirovat. Já když jsem viděla u Romanky na Instagramu tady ty odličovací tampony z mikrovlákna, tak mě moc zaujaly, takže hned druhý den jsem si pro ně do DMka běželi s tím, že v balení jsou dva kusy a stálo to 90 korun. Ty polštářky jsou oboustranný, tedy dvojbarevný, jedna strana je růžová a druhá bílá. Myslím si, že v tomto případě je úplně jedno, kterou tou stranou se budete odličovat. Žádnej nějaký podrobnější návod jsem na té krabičce nenašla. Každopádně jsou to teda tamponky z mikrovlákna a jsou neskutečně příjemný. Úplně fakt takový plíšáčkový, heboučký. A já už jsem se tou jednou stranou zkoušela zatím jenom tak jako čistit pleť, ale je to fakt hodně příjemný. Takže samozřejmě můžete si na to nanést jakýkoliv váš oblíbený kosmetický produkt a spíš si myslím, že tady ty kosmetické tampony ušetří třeba přírodu, protože já těch kosmetických odličovacích tamponků použiju fakt hodně, když se jako líčím celý make-up. Tak jsem si říkala, že občas to bude fajn to proložit něčím takovým. Navíc si myslím, že to je i skvělá praktická věc na cestování. A líbí se mi, že jsou zde i tady tohle, tady ten detail, že si to můžete zavěsit a líp to bude schnout. Takže koupíte v DMku a je to teda značka Evelyn. V DMku je taky nová limitka, která se jmenuje Copacabana. A mě z té limitky zaujala právě maska pleťová na obličej, plátinková, která je teda určená pro všechny typy pleti. Je to textilní maska s kokosovou vodou a mandlovým olejem. Má teda hydratovat pleť. Moc se na to těším. Já jsem si vzala rovnou 3 kusy, abych měla do zásoby, protože doma teď moc těch plátinkových masek už nemám. Myslím si, že ta maska stála 25 nebo 30 korun, teď si nejsem úplně jistá. A v té limitce je i tělový sprej, je tam i tělový máslo, ale jelikož já těch produktů mám teďka doma fakt hodně, tak jsem si říkala, že si vezmu pouze teda tady ty pleťové masky. Budu pokračovat nákupem na e-shopu Elnino a z Elnina jsem si objednala make-up od Rimmelu Lasting Finish odstín 100 Ivory, má to i SPF 20 a já už jsem jedno to balení spotřebovala a jelikož mi ten make-up naprosto vyhovuje, fakt jsem si ho moc oblíbila, zamilovala, je za krásnou cenu, vypadá na pleti hezky, tak jsem si koupila právě další balení. Jinak když nakupujete na Elnino, tak určitě používejte plnou peněženku, kterou využívám i já. A pak v nějakým videu jsem vám ukazovala tušku na oči od Miss Sporty a říkala jsem vám, že když si ji doma nanesu, tak sotva když přijdu do práce, tak už je tam jenom takový lehký nádech nějakých třpitek, ale ta maska nevydrží na oku celá. A někdo mi tam doporučoval tady konkrétně tuhle tušku. Takže tu já jsem si na Elninu taky objednala. Je to teda tuška taky od Rimmelu, Magnif Eyes. A je to odstín 004 Dark Side of Blue. Ta tuška má dvě strany. Jednak tady je taková šedá barvička a na druhé straně je modrá tuška. Je to krásná, výrazná, taková královská modrá. A ta tuška vydrží na oku opravdu celý den. Já když jsem si to ráno nanesla třeba o těch 6:30, v 7, tak pak když jsem přišla večer domů, tak pořád ta tuška byla na očích. Jak ta šedá strana, tak ta modrá. Je to krásná barva, je to taková hodně výrazná a kdyby i ta od Miss Sporty tak nádherně držela, tak bych byla moc ráda, protože přece jenom tohle je barvička taková dost výrazná a já bych chtěla třeba i něco takového světlejšího, třpitkatýho. Na doporučení Teresky z YouTube kanálu Terry Makeup Tutorials jsem si objednala tady tu barvu na vlasy. Ona to není úplně barva, je to takovej barevný přeliv, jmenuje se to teda Framcolor Extra Charge, mají myslím 6 odstínů a já jsem si vzala odstín 64 Chocolate.
Ještě jsem se k tomu nedostala, je to teda značka Framezy, se kterou já i tak mám skvělou zkušenost. 125 ml toho produktu tam stálo nějakých 400 něco korun, ale tedy právě na to měla slevu 10%, takže to já jsem upotřebila a právě odhodlávám se k tomu, kdy to použiju. Jinak teda kupovala jsem to na e-shopu Beauty Online, kde můžete právě koupit i celkově ty produkty od Framezy, protože jinak se k tomu třeba člověk nedostane a tato kosmetika se využívá i v salonech. Vypadá to teda takhle, ta barvička, jak říkám, ještě jsem to neotevřela a spíš možná řeknu nějaké kamarádce nebo mamce, aby mi pomohli s tou aplikací. Ona, ta barva je myšlená tak, že je to spíš takový oživení té barvy, co máte vy, a má to vydržet několik umytí a má se to i tak jako rovnoměrně vymývat, že by to právě nemělo odrůstat, což je něco, co mě teda zaujalo a je to teďka od Framezy novinka. Asi v březnu nebo v dubnu, myslím si, že spíš v dubnu, jsem objednávala na e-shopu Rituals, protože jsem chtěla mojí mamce koupit dárky k narozeninám a tam jsem jí teda vybrala krásné věci, to vám tady když tak dám fotku, pokud ji mám ještě uloženou v mobilu, a mamka byla z těch dárečků nadšená. A když už jsem tam objednávala, tak jsem si pro sebe koupila tady ten čaj na spaní, který je teda s vůní levandule a jsou to takový pyramidkový sáčky. Ten čaj krásně voní, ale samozřejmě i nádherně chutná, je takovej bylinkovej. A já právě už zkušenost tady s těmato čajíkama mám. Jednou jsem od kamarádky dostala čaj zelený, ten byl myslím s jasmínem a ten už mám spotřebovaný. Mně se teda moc líbí, že oni mají nádherně ten čaj provedený, takže je to fakt krásný dárek. A navíc tohle je teď nová řada od Rituals. Mají řadu Relax a řadu Sleep. Mamce jsem brala ty věci z řady Relax a pro sebe jsem si teda vzala řadu Sleep. A ten čaj tam stál 180 korun. Samozřejmě Rituals najdete i jako kamenný prodejny. A když jste právě objednali nad 1250 korun, což já jsem teda objednala, tak k tomu byla taková sada produktů, kde byla malá svíčka, která voní úplně nádherně. Je to teda vůně lotusu a jojobu. A je to dokonalá vůně. Já mám tu svíčku u postele. A je to fakt úplně uklidňující. A pak ještě tam byl tady ten sprej na polštář, který já taky používám. A je to spíš takový jako zase zpříjemnění toho usínání. Je to úplně nádherná, uklidňující vůně. Opravdu, pokud vyhledáváte nějaké sklidnění vaší mysli, tak určitě na tu řadu Sleep mrkněte. Já si to vždycky třeba nastříkám na polštář nebo na to okolí jako do vzduchu. A pak ještě v té sadě byla tady ta mini maska. A tam tu masku prodávají i ve velkým balení. A je to takovej hutnější krém, je teda určený pro všechny typy. A je to noční maska, takže vy si to večer nanesete a ráno máte ty ručky takový fakt krásně hebký. Myslím, že recenzi na to dělala i Kačka z blogu Instantní krása, tak určitě mrkněte. A já jsem s tím úplně spokojená. Je to fakt nádherná, dokonalá vůně. Ta maska je taková hutnější a je úplně prima. Myslím si, že samozřejmě si to můžete naníst i takhle během dne. A opět, ta vůně je úplně nádherná. Samozřejmě budu třeba ráda, když mi dáte vědět, jestli máte oblíbenou levanduli, protože mě levandulový produkty voní jak který. Ale tady je ta vůně fakt úplně taková nádherná, takže z toho jsem nadšená. Pokud mě sledujete už nějakou dobu, tak víte, že spolupracuju se značkou Coco Choco a já jsem teďka díky té spolupráci mohla vyzkoušet tady ty diamantové kapky. Je to teda vlasový sérum. To balení je úplně nádherný. Já už to nějakou dobu používám a přijde mi, že tohle mi vydrží na hodně dlouho. Na stránkách je ta cena, myslím, 490 korun za 50 ml. Ono to obsahuje takový částečky. Celkově ten produkt vypadá úplně nádherně. Je to takový teď můj luxusní kosmetický kousek. A
Já bych řekla, že ty séra jsou vhodný pro všechny, kteří třeba nemají rádi pocit mastných vlasů nebo jsou pro ně jednoduše ty oleje těžký. Protože když máte nějaký vlasový olej, tak tam je potřeba si dávat pozor, abyste to s ním nepřehnali. Protože upřímně, já když jsem si někdy umyla vlasy a pak jsem si dala třeba olejíček od Nux a dala jsem si tam toho množství víc, tak bylo poznat, že jsem to přehnala a ty vlasy během dne byly úplně spilhlý a přišlo mi, že druhý den si to třeba můžu umýt znova. Za to tady ty séra jsou takový lehký a myslím si, že právě se to hodí pro všechny typy vlasů, jednak teda pro všechny typy vlasů je to určený, ale zároveň to bude vyhovovat jak těm hustým vlasům, tak těm lidem, kteří mají třeba těch vlásků míň nebo mají jednoduše ty vlásky jemnější, takže to sérum vám to vůbec nezatíží. A ty vlasy mají teda dodávat výživu, lesk, nadýchanost a já jsem zatím tady s tím sérem teda moc spokojená. Používám to možná tak už týden, dva a ještě jsem chtěla říct, že ta vůně je taky taková nádherná. Takže z tohohle jsem fakt nadšená a jsem ráda, že to můžu mít doma. Taky jsem nakupovala na e-shopu Renovality, kde už jsem objednávala asi po třetí a mám tam svoje oblíbené produkty. Jedním tím oblíbeným produktem je tohle hyaluronový sérum. Já už mám třetí lahvičku. Hyaluronový sérum můžete používat jak ráno, tak večer a nanesete si to pod krém nebo pod olej. Já právě večer střídám tu péči tak, že někdy použiju krém, někdy olej a olej mám právě šípkovej taky od Renovality, který je určený na suchou pleť. Mimochodem určitě teda pro vás chystám ranní a večerní rutinu. A to hyaluronový sérum nemá žádnou vůni, na e-shopu ho mají za krásnou cenu a já jsem to právě doporučila i holkám z práce. Minulý rok jsme všechny objednávali spolu a tento rok zase. A co je ještě teďka u Renovality novinka, tak jsou právě tady ty vitamíny, jednak vitamíny na vlasy, kůži a nehty. Je tam 120 tobolek, obsahuje to zinek, selen, biotin a samozřejmě mělo by to přispět k podpoře růstu vlasů a zlepšení kůže a nehtů. Takže to mě zaujalo, tak jsem si říkala, že si udělám radost a objednám si to. Víte, že já jsem velký fanoušek tady těch vitaminů, protože mě to zabírá a jinak ta velikost je fakt malinká, takže kdo byste třeba měli problém s polikáním tady těch tabletek, tak ty tabletky z DMK jsou trošku větší, za to ty od Renovality jsou úplně v pohodě. Zatím to beru a samozřejmě výsledek vždycky je vidět po několika měsících. Tady to je 120 tabletek, bere se jedna denně, takže vám to vydrží nadlouho. A pak ještě mě zaujaly tady ty vitamínky ženská pohoda, kde je hřmánek, meduňka. Mě to celkově zaujalo, že to má třeba zmírnit stres nebo tak. A upřímně má to teda přispět k duševnímu zdraví, hormonální rovnováze, pozitivní náladě, relaxaci. Hřmánek přispívá k normální funkci dýchacího systému, podporuje trávení a přirozenou obranyschopnost. Příznivě působí na duševní zdraví, relaxaci a spánek a má taky antioxidační vlastnosti. A je zde i napsaný, že celer přispívá k normálnímu trávení a diuréze. Potom vitamin B6 navíc přispívá k normální psychické činnosti, ke snížení míry stresu, únavy a vyčerpání. Je to tady hezky takhle popsaný. Je to teda veganská tobolka, tady ještě čtu, je tam 90 tobolek. Mě to zaujalo na tom e-shopu, tak jsem si říkala, že to vyzkouším, nemám od toho úplně nějaký velký očekávání, nejsem teďka ani nějak ve stresu, myslím si, že ke své dobré náladě nepotřebuji nějaký tobolky, ale jednoduše mě to zaujalo a myslím si, že jak je tam ten hermánek a meduňka, tak to samozřejmě i může působit lépe na váš spánek, což samozřejmě to se posoudí po delší době používání. A ještě když vám ukážu tu velikost, tak tady je ta velikost trošku větší, ale já už jsem zvyklá polikat ty vitaminy, takže za mě to bude úplně v pohodě. Nakupovala jsem i na Douglasu, kde jsem si objednávala tady tu barvící masku od značky Maria Nila.
Tuto masku můžete koupit buď na e-shopu Douglas, anebo i na Notinu. Já si vždycky beru to větší balení, což to je teda 350 gramů, myslím. Teď to tady nemůžu úplně najít. A po té masce já mám vždycky nádherně nadýchaný, vyživený, lesklý vlasy. Jsou úplně úžasný, je to teda produkt, který je veganský, bez jakýchkoliv přidaných látek, je to teda kosmetika, která je vyráběná ve Švédsku a Marianela nabízí spoustu různých odstínů, mají tam i levandulovou, meruňkovou, růžovou. Já mám teda odstín Kakao Intense a mají i odstín Kakao. Ten, myslím, jsem neměla. Myslím, že od začátku si objednávám to Kakao Intense, tohle je už asi moje druhé balení a vystačí to na několik použití. Používá se to tak, že vy si umyjete vlasy šamponem, vysušíte si je a pak si nanesete tu masku. Tady je napsaný na 3 až 10 minut, já si to tam klidně nechám delší dobu. Záleží podle mě na té intenzitě, které chcete dosáhnout. A já jednak tu masku miluji z toho důvodu, že ty vlásky dělá krásný, ale pak taky právě třeba oživí tu barvu, když jste brunetky, tak vám oživí tu barvu, jakou máte. A když jsem třeba viděla, když blondýnky používají Marianelu, tak jim to hezky ty vlásky zabarví do růžova, do fialova, do meruňkova. A jednoduše, já mám tuto značku fakt ráda, i co jsem měla šampon a kondicionér, tak mi to moc vyhovovalo. A ještě jsem si na Douglasu objednávala to hedvábí, který už jsem vám ukazovala určitě ve videu péče o vlasy, ale nemůžu to teďka vůbec najít. Ale jsem z toho produktu úplně nadšená. Přijde mi, že mi to, že těm vlasům to dodává něco extra. A fakt, jak už to používám několik týdnů, tak jsem s tím nesmírně spokojená. Já vám dám do popisku videa odkazy na ty produkty a zároveň vám tam dám právě i odkaz na to hedvábí. Ona je to taková malá lahvička. Stála tam asi 60 nebo 70 korun. A až to dopotřebuju, tak si určitě půjdu koupit další balení, protože já jsem z toho fakt nesmírně nadšená. A jinak koukám, že jsem už vyčerpala všechnu svou kosmetiku, kterou jsem vám chtěla ukázat. Já vám moc děkuju, že na moje videa koukáte. Děkuju obrovsky za vaši podporu, za vaše komentáře. A chci vám popřát už jenom krásný den, ať se vám daří a přeju nám všem, aby už konečně bylo co nejvíc sluníčka a my jsme si ho mohli užívat. Mějte se nádherně. Ahoj!